závěrečním přehlídku výden pražského týdne módy si náš magazín Luxury Prague Life stejně jako řada celebrit nemohl nechat ujít. Co nám na sebe slavné tváře a příznivci neotřelé módy prozradili? Kdo je podle vás v České republice odborníkem na módu? Z mého subjektivního pohledu je to moje partnerka. Z mého objektivního pohledu je odborníkem na módu třeba Jana Ciglerová. Já si myslím, že je to každý sám za sebe, protože každý má svůj styl a nedá se takhle říct. Honza Pokorný, Lenka Kermes, moje dcera. Já povím šalamoucky, pár jich tady je. Který kousek panského šatníku vás zaručeně odradí? Odradí? Asi kroksy. Asi bych řekla, kdybych viděla takové ty plavky obtáhnuté slipové, tak to je asi jako kousek, který úplně nepotřebuji vidět. Nevím, červený trenky. Tak určitě, kdyby měla třeba ponožky v sandálech, tak to mě určitě odradí. Umělá nebo pravá kožešina? Žádná kožešina. Pravá. Umělá. Umělá i pravá. Pravá kožešina je prostě kožíšek, to je pro mě živý zvířátko, který moc miluju. A ta umělá kožešina, tak to už je svým způsobem umělecký počin a hravost a styl nějaký. V současné době samozřejmě lepší asi umělá, když je to z nějakých starých kousků, je to nějak jako recyklovatelný nebo jako očištěný. Tak určitě je samozřejmě lepší ta pravá, ale určitě bych kvůli tomu nezabíjela zvířata. Uměla. Žádná. To je otázka. Jakdy a jak na co? Kdo z celebrit má podle vás styl? Kdo má styl z celebrit? Jana Plotková. Tak těch lidí je taky víc, ale mně se třeba líbí, jak se oblíká Aňa. Myslím si, že v rámci vystupování Karel Gott vždycky přichází tak, jak člověk od něj očekává. Myslím, jak se oblíká Jitka Schneiderová třeba? Já. pak nevím, že se mi líbí asi Aňa Geislerová, jak je oblečená. A líbil se mi Leoš Mareš, nikdy taky ho nesleduju úplně, to někdy nepřepaluje. To je tak první, co mě napadá. A kdo z českých celebrit podle vás občas šlápne vedle? Úplně všichni, ale svým způsobem. Já bych řekla, že i něco, co se nám nelíbí, tak pro někoho to může být přišlap a pro někoho to je úplně výborná věc. Já miluji třeba Janu Kratochvílovou, což je úplný fauxpas pro strašně jako lidí, takže já si myslím, že každý má právo někdy na to jako šlápnout vedle a prostě mějme se rádi a nosme si, co chceme. No, tak teď bych řekl skoro většina. Co by si podle vás měl obléci muž na první schůzku? Něco čistýho. Mně se třeba moc líbí, když má muž na sobě oblek. To je hezký, ale myslím, že na první schůzku by v obleku chodit rozhodně neměl. Mohl by vyděsit. Já si myslím, já jsem dost tolerantní, že jako od muže neočekávám, že ví, co se nosí, takže na první rande mi to úplně nevadí. To úplně jedno, hlavně aby něco vyzařoval, měl něco v hlavě a byl srovnaný. Co by si podle vás měla obléci žena na první schůzku? Tak na první schůzku něco, co je rychle sleknout, samozřejmě. Vy mi dáváte teda. já mám oblíbený značky, jestli to můžu říct. Jsou třeba Celine nebo Margiela, takže mám rád věci, které mají trošku takovou jakoby skrytou kvalitu. No, asi to, v čem se bude cítit pohodlně, to je jako podle mě to primární, ať se ona cítí pohodlně, protože když se bude cítit pohodlně, tak je jakoby v domácím prostředí a člověk ji tak pozná. Existuje nějaký kousek dámského šatníku, který by vás zaručeně odradil, kdyby si ho dáma vzala? Holinky.